Tak jo, čau lidi, tak já vás vítám dalšího videa a dneska bych vám chtěl poděkovat za 40 odběratelů, překročili jsme hranici 40 odběratelů a je to super, moc vám děkuju. A teď můžete ode mě očekávat další let's play a takové různé hry, třeba zase jednou bychom si zahrali nějaké prostě hry a třeba 5 sekund a tak. A pak by na to byly různé tresty a tak, takže na to se můžete rozhodně těšit a pokud mě ještě neodebíráte, tak rozhodně nezapomeňte kliknout na odebírat a nezapomeňte si zapnout zvoneček a pokud ještě jste nezdílel žádné video, tak mě koukejte sdílet a já vám teda moc děkuju za 40 odběratelů, teď už mám momentálně 41 myslím. A moc vám děkuju, je to neuvěřitelný a já prostě, je to super. Fakt vám moc děkuju a to je asi konec dnešního videa, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a rozhodně odběr. Dejte mi like a sdílejte. Díky. Moc krát vám děkuju a ahoj.